Tyvo, to je lidi, jo, to je lidi. Roh. Pánové, střílíme! Nešmudlejte to tam! Pojď to zavěsi, vystřel! Dobrý. Dobrý balón. Pojď. Řekni, kam kdo poběží, rozmístěte se. Ne na jedno místo. Dobře, zakončený, nevadí, pojď. Thank you.
Pojď, pojď do něj, no! Dobře vybojovaný, pojď! Dobře. Nechoď tam! Leone, jděte to nahoru! Nevadí. Dobře. Thank you.
podívej, jak jsme to počítali. A to těžký, pojď! Háňou, sleduj ten balón, může se to vždycky odrazit. Furt ten balón je ve hře. A projel to na část.
Když jsem to chtěl dělat, tak jsem to hodin. Počkej, měl jsem počkej, pojď. Já nevím.
nahráli. Chtěl dřív, ale... Thank you.